Tak, co předvedeme dneska? Chceš balonek? Lehni, Roxy. Lehni. Tak jo, a čekej. Přines. No hledej, Roxy, hledej. Ta je slepá. A už ho má. To je šikovnej pes. Pojď ke mně, Roxy. Sedni. Tak. Čekej. Tak. Běž. Přines, Roxy. Hodnej pes. Něco zkusíme? Nechej. Teď ti to hodím a na půl cesty tě zastavím a zkusím, jestli se vrátíš. Roxy, ke mně. Pojď ke mně. No to je šikovnej pes. No to je šikule. Běž. Roxy, ke mně. Sedni. Tak. Volno.